hodnocení je 8, 7,5, 8. Skok velmi silný, poněkud plochý, což vlastně nepoužívá příliš špetu, přesto velmi dobře hodnocená. Takže, protože byla Kajpirína bez chyby na překážkách, celková známka je 23,5 bodů. Volení ke startu již dostali Larnaca, v jejím sedle Jakub Ludvík. Připraví se Alexia L. Larnaca, Krishna, jenže jedna mnoha dalších potomků hřebce Aristo Z. Matkou Krishny Larnaca je Krishna Lira od Topaz 8. Krishna Larnaca je v majetku pana Lubomíra Pinkaly. A série bezchybných výkonů nám pokračuje. Také Larnaca absolvovala parkour bez trestních bodů. Slovo dostává komisařka MK. Takže, jak jsme slyšeli, bezchybný parkour, síla skoku velmi dobrá, poněkud bych řekl práce hřbetu horší, jinak dobrý. 8,5, 7,5, 8.